Konečně po 4 měsících je to tady. Na e-shopu máme nový trička a do budoucna se tam objeví i nový moje náramky. Chcem ještě hezky mrknout a teď už se jdem vrhnout na videjko. Ahoj, já jsem Maki a vítám se další Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme opět Venmaki Pouč teďka, oby od Iris, děkuji za další oby, jinak psala, tady jsem si přečetla odkaz, nebo chápeme se, kdyby nám Vendo nešli checkpointy, tak se máme resetnout a měli bychom se objevit zpátky na tom checkpointu, kde jsme byli. Máme tady krásnou poušť, jo, tady mám takový začátek a už tamhle dozadu, nevím co to je, ale vypadá to trochu jak netopír s jedním okem. Takový jako jo, to hustý. Tak můžeš, jo, můžem se procházet. Ty dobrý, už jsem se lekla. Já už jsem se bála, že to nepůjde. Jinak ty máme tady takový jako zajímavý, ne že podnebí, ale jak to říct, ty barvy okolo. Úplně totálně, mě to připomíná totálně Saharu nějakou, jako nějakou poušť. Mhm, já jsem tam nedoskočil. Jinak checkpointy jsou pyramidy, pokud jsem si všimla dobře, když jsem koukala na zem, než jsem padala. Jo. Takže tady máme opět neobvyklý checkpoint, to je skvělý. A opět naše krásný, jak se to jmenuje, tyhle ty ostrůvky, mě se strašně líbí. Jo, a kaktusy jsou tady zase zpět. Kaktusy, myslíš si, že budou zabíjet? No, můžem to zkusit. Můžem to zkusit, viď, já si taky myslím. Počkej, ale těch netopejrů s těma očima je tady víc, vidíš, že tam, jsou i žlutý. Jo a jo, ale jsou až dál, až teďka se jo a tady. Počkej, ale to je nějaký zajímavý místo. Nevím, co to je. Neotevře se nám tohle ta brána potom. Ne, kaktusy ne to. Možný to je, nevím. Checkpoint, počkej, možná asi jo, počkej, projdete portálem, okej, okay, tak projdem portálem. To tě někam dostane? Ne, jenom projdeš dveřma, jakoby. Ale taky to hustý, kdyby tě to portlo někam, to bylo dobré. Checkpoint, okej, tady máme tyho zajímavý schody, ty jsem asi nikde ještě neviděla. Ještě netopíři. Vypadají mega hustě. Ten to mi připomíná Pokémon Go, když jste chytali, tak takovýhle netopír tam byl. Já jsem zrovna teďko chtěl říct, že Maki, pojď sem, já vyskočím na tebe, ale ono to nejde. Víš, já jsem se napíchnul na kaktus. Je. Dobře. Kde se spavnula? Ne, jsem úplně na začátku, tady dám reset charakter a uvidíme, kde se objevím. Když tak si to jako dojdu, že? Ne, jsem tu. Jo, ale já jsem se napíchnul na kaktus. Okej, tak jsem fajn, napíchl se na kaktus. Jdem tudy, teďka se budem kudy jít, tak... Ne, ježišmarja, to jsi mi mohla říct, že tam není. Ne. Jak jsem to měl vědět, ale dobrý, spadl jsem se měl na mě koukat. Dobrý. Já jsem se napíchával na kaktus, v tom je problém, víš? Okej, já radši tak nebudu koukat, kdyby Venda jako spadnul, že jo? Tadadadam. Vážně? Sakra, ne, Radikál, ti to jde už ukázat. To je dobře, on je na mé straně totiž, to je dobře. Ale ano. Ne, to je nefér, dostujíš to. Schválně? Ne. Ano, děkuji, převelice. Tady máme pyramidu. To vypadá pěkně. Jo, aha, ty... Udělaný okay. Netopíři. Tak to by mě nenapadlo. Že jo, se toho jako nesmíme dotknout, okej. Okay. Počkej, ale ono je tady celkem dost. Ne! To je jakože Venmaki opět nedotkni se netopíra. Nedotkni se netopíra, počkej, ale ono je tady celkem už dost jako. No právě, to je na tom nejhorší, že fakt se musíš oni nedotýkat. Oni jsou pak i tady dál, Vendo. Ne! Sebral mi to hlavu. Sebrala mu to hlavu, jak to asi mohlo, nebo jak to asi mohlo my už jsme na konci. No prostě mě kuchlo. Je to kuchlo, jako jo, fakt, my už jsme na konci. To je škoda. Bídne. Ty vogo, Iris, prosím, jestli budeš dělat opět nějaký, udělej ho delší, mě se strašně líbí, jako fakt brutálně, ale jsou krátký. Hrozně moc krátký. A no, nevím, třeba prostě tak, je to strašně skvělý. Tak trojnásobně delší bych poprosil příště. Ano, přesně. Dáme dono, počkej, dáme dono, ano, dáme dono. Dáme dono. Kolik jsi dala? Neřeknu, kolik jsi dal ty. Já jsem zatím nedal nic, právě já čekám. Já ještě, že já ti ještě jako, že ještě to, jak to říct, ti to tam zase jako dám víc. A kolik máš ještě Robuxů? Mám méně než ty určitě. No právě, já klidně můžu dát 100 000, takže...
Takhle, to já nemůžu. Jaký to chceš si se mnou zahrávat? Dobře, aby se neřekl, tak jsem tam teda dal těch 10 robuxů jenom. Já tam taky 10 robuxů no. Jsem to dal, ale zatím se to nenčetlo a už jo. Sakra, ono to prostě trvá. Tak ne. Pět, ne. Ne, dobře, nic, no. No. Jenom by. Jestli tam někdo ještě si tam něco přečí, tak tam ještě musím něco hodit. Ne, já si tam hezky tancuju, že jo, samozřejmě. Strašně je to hezký, takže Iris, příště prosím, udělej to delší, protože mě se tyhle ty obička líbí. Sorry, kluci, ale prostě holčičí jsou hezčí, takže asi tak. Doufám, že se vám to líbilo, líbil se vám snad její Iris netopíři, který nás zabíjeli, nebo respektive Vendu zabíjeli. Když tak dejte like a my se uvidíme další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.